Takže vás vítám u dalšího videa, my se s Kopitárem a Sérem hráč. A nás teda, my začínáme druhou sezonu, teda dá se říct druhá sezona Farzanou a hnedka první těžká zkouška a to Community Shield, což je vlastně JRC Fake Upu a první tým, který vyhrál Premier League, takže Arsenal proti Liverpoolu, Wembley, tudíž velice zajímavý souboj a hlavně těžký pro oba týmy, víte sami, jak to dopadlo. Byl to hodně dobrý zápas, si myslím, a napínavý hlavně, což v finále takovýhle bejvaj. Nastoupil jsem v základní sestavě, v tomhle dílu vlastně i vyhlásíme, ví, jako ti, co správně typli, kolik střem gólů v této sezóně, jak v Hamburgu, tak v Arsenalu. Tady je naše sestava z Češny, Jenkinson, Mertesak, jako z Chilny, defenzivní dvojka Ramsey, Wilshere, záloha Volkot, Ezil, Rolf a v útoku tuším Costa. Tady je Liverpool, Mignolet, zprava Jung, Sako, Dio, Bodí, Jose Enrique, defenzivní hráč Lucas Leiva, potom útočná dvojka Allen Henderson a trojka Fegoli, Staric, Borini. Takže to je tým Liverpoolu. Zápas teda začal ve velkém stylu, kdy vlastně v 15. minutě už jsem otevřel skóre, vyškol jsem si oba dva obránce a následně jsem technickou střelou nekompromisně nedal Mignoletovi šanci a v 15. minutě jsme se ujali vedení, takže velice dobrý začátek a trošku jsem se divil, že jsem tu technickou střelu zvládnul až takhle dobře, protože technické střely mi vůbec nejdou, ale naštěstí tady mi to vyšlo, takže jsem byl hodně rád. My jsme tady v Community Shield vedli 1-0. Ve 36. minutě ovšem dokázal Allen vyrovnat, kdy skvěle trefil míč levačkou po neuvěřitelném centru Fegouliho, myslím, nebo Borniho, teď nevím. Ale tady to Allen dobře zpracoval a dobře si našel místo. Tudíž Liverpool ve 36. minutě vyrovnal a hrál se, dá se říct, od začátku. Rychlý Mertesacker opět neubránil nikoho. Ve 40. minutě ještě přišla velká šance a to tady Ezil, poslal ho do šance Costa, ale tady Mignolet skvěle podržel svůj tým. Ve 45. minutě ještě zahrozil Liverpool, kdy tady Bodini zkoušel z Čišnyho, ale z Čišnyho opět taky podržel náš tým a golmani předváděli skvělý zákroky a dobrý výkon z obou stran. Poločas tedy remízový stav 1-1. Zápas to byl hodně vyrovnaný, jak jste viděli. V druhém poločase přišla jediná šance, a to z naší strany v 51. minutě, kdy mě poslal do šance Ezil. Zkoušel jsem to na přední, ale tady si to v klidu golman Liverpoolu pohlídal a míč odvrátil na roh. Byl jsem ve velkém tlaku, ale i tak jsem dokázal vystřelit. Zápas skončil za stavu 1-1 a my jsme tady šli na penalty, nevím proč na prodloužení, ale penalty. A já jsem se těšil, hlavně jsem nebyl střídený, takže jsem čekal, že si nějakou střelím. První penalta Rabušic zkoušel panenku, všem Mignolet si počkal a penaltu mu chytil. Následně Jackson Martinez, ten nekompromisně do levé strany, nekompromisně k tyčce, nedal Čišnému šanci. Další penalta Sanogo, mladičký hráč, ale teď už vlastně je mu tak 24. Penaltu proměnil, Mignolet typnul stranu, ale Sanogo doprostřed. Další penalta opět Sterling, taky mladší hráč. Ten penaltu neproměnil, kdy uklouzl, je vidět ta malá zkušenost. Další penaltu jsem kopal já, kterou jsem nekompromisně proměnil pod výkon, tyhle. Mignolet neměl šanci. Další penalta ze strany Liverpoolu, Coutinho, ten střídal a penaltu kopnul do podobného místa a nedal Čišnému šanci. Volkot, ten taky nedal šanci Mignoletovi, Mignolet zůstal na místě. Fegouli z Čišny taky zůstal na místě, golmani zůstávali, ale Fegouli nekompromisně pod výko, takže neměl moc šanci z Češny. Wilshere se postavil k penaltě, ten jen tak taky pro mě měl štěstí, že golman Liverpoolu netypnul správnou stranu. Henderson se postavil k penaltě, která mohla rozhodnout utkání, ovšem proměnili s velkým štěstím od břemna, já se radoval, že ji neproměnili, ale proměnili od břemna. Další penalta Ramsey, ten ji proměnil, kdy
taky s velkým štěstím, ale možná to tak chtěl. Od tyčky jsem nic odrazil a další penalta byla rozhodující. Lucas Leiva, ačkoliv velice zkušený hráč a kapitán Liverpoolu, trefil břevno. A my jsme tedy vyhráli Community Shield, po FA Cupu jsme vyhráli Community Shield, takže vlastně první trofej v této sezóně. Doufám, že budeme pokračovat v tomto, doufám, že budeme pokračovat v vyhrávání trofejí. Jinak jsme v evropské lize, nejsme teda v lize mistrů, což mě trošku mrzí, chtěl jsem zahrát ligu mistrů s Arsenalem, ale budeme útočit na trofej evropské ligy. Myslím, že na to tým určitě máme. Wembley tedy vidělo velice napínavý zápas a hlavně penalty. Konečně jsem si kopnul taky penaltu ve ještě k tomu v Community Shield. Bál jsem se, že ji neproměním popravdě, protože jsem to hodně natáhnul, ale naštěstí jsem ji proměnil. Oslavy trofeje. Nádhera. Super, byl jsem hodně šťastný, že jsme teda vyhráli, protože přišel jsem do Arsenalu, kdy se Arsenalu vůbec nedařilo, ale dokázali jsme se z toho vytáhnout a vidíte, jak teďka na tom jsme. A myslím, že máme formu, takže můžeme útočit na přední příčky Premier League a na nejvyšší příčky teda. Focení s trofejí. Talíř takový. A přidávky 79%, hodnocení 79, dobrý, dal jsem góla, což mě taky těší. A další zápas, tentokrát opět s Liverpoolem v lize, takže vlastně začátek této sezóny je velice napjatý, je hodně těžký, kdy vlastně máme zápas s celky jenom z Liverpoolu, následně budeme hrát ještě s Evertonem, s Toffees. Tento zápas hostil Anfield Road. Myslím si, že Liverpool nám určitě chtěl uplatit tu prohru a chtěli vyhrát. To se ovšem nepovedlo, ale i tak hrozili ve 29. minutě Sturridge, velká šance. Tady naštěstí loboval, ale vedle, ale ještě dobíhal nič, takže jsme měli velké štěstí, že to nedoběh. Tady jsem bojoval s Jungem, následně jsem přešel přes Saka a odcentroval, kde vybojoval míč, Kosta vystřel, ale Mignolet reflexně nohou míč vyrazil. To byly jediný dvě příležitosti prvního poločasu. Druhý poločas byl úplně jiný, nebo vlastně obsahoval víc příležitostí z obou stran a opět fanoušci viděli kvalitní zápas se spoustu příležitostí. Jedna z příležitostí je v 57. minutě střela Wilshera, která se odrazila od tyčky do zad Mignoleta. Naštěstí ale pro něj míč dobrá nespadnul a míč si nakonec stáhnul. Další šance z mojí strany, když jsem si opět vyškol obarovou bránce, ale trefil jsem tyčku zadní, to byla taky velká šance. V 89. minutě jsem vyzval k šanci na pravé straně Volkota, ten ale levačku zamířil vedle branky, takže vlastně takový rychlý set šancí, můžete vidět, že jsme převážně byli lepšími. Ale ne střelit gol. To ovšem přišlo v 82. minutě, kdy jsem poslal do úniku Ezila. Ezil následně chytře poslal míč před prázdnou branku Rabušicovi a ten se nemýlil. Takže Rabušic opět po dlouhé době střelil gol. Kvalitní český útočník, jsem rád, že ho máme v týmu. Že máme vlastně dva kvalitní útočníky, nebo tři. Sanogo, Rabušic a Diego Costa. Hodně všestranní útočníci. V 86. minutě ještě hrozil tady Liverpool, kdy z Češny skvěle reflexivně vytáhnul střelu Fegouliho to vypadá a my jsme tady vyhráli první zápas v Premier League 1-0 na hřišti Liverpoolu. První těžká zkouška, nebo vlastně první těžká zkouška byl Community Shield. Předávky 72%, hodnocení 6,7, ale týmový výkon byl dobrý a my jsme tady dokázali získat 3 body. Další zápas, první zápas vlastně teďka už první zápas této sezóny na Emirates Stadium proti Toffees, jak jsem říkal už. Ačkoliv jsme dokázali porazit dvakrát Liverpool, tak Everton dělal velký problémy. Jak už je známo, je to velice kvalitní tým a bojuje o evropské poháry. Čekal jsem, že budeme lepší v tomto zápase, ale Everton předváděl velice kvalitní fotbal. V 18. minutě jsme měli šanci, kdy tady centroval Volkot na Diego Costu, ale trefil tyčku hlavičkou Costa.
Následně jsem již odrazil do brance na roh, takže z toho byl akorát roh, ale určitě dobrá příležitost, čekal jsem, že na tuto šanci navážeme. Ve 41. minutě jsem měl velkou šanci já hlavičkou, když jsem míč snažil na pravou tyčku dorazit, ale nakonec se nepovedlo a šance byla bez gólu. Poločas tedy 0-0 a šlo se do kabin za stavu 0-0. Druhý poločas už byl v režii Evertonu, ale ještě v 87. minutě jsme mohli tady dát gola, kdy ten hlavičko Lipátok jezil. Ovšem mě to velice těžký, až zvápne skoro hlavičko, takže míč neměl takovou sílu. A v 90. minutě jsme, ne, vlastně my jsme neinkasovali, já se omlouvám, já jsem myslel, že jsme prohráli, ale my jsme remizovali. Tady ještě zazlobil Jo, který střídal tuším Lukakua. A my jsme tady remizovali s dalším celkem z Liverpoolu 0-0. Myslím, že jsme byli lepší, ale prostě ta koncovka nás ještě zlobí trošku. Hodnocení 6,2, přidávky 66%, dejme tomu. A remíza tady. Teďka vyhlásím teda výherce, nebo vlastně ti, co správně tipli, kolik střelím gólu. Správný výsledek z minulé sezóny byl 10 gólů, což správně tipnuli. Videa v HD Česky, Roman Jirec, potom Marek Marcin, Offman Nguyen a poslední byl Andov SVK, takže můžete vidět tady své jména, že správně tipli. A tady ještě můžete vidět skupiny Ligy mistrů. Podívejte se a tady můžete vidět skupiny Ligy mistrů. Tady to je docela dobrá skupina, Dortmund, Milan. My jsme tady v Evropské lize. Tady ještě můžete tedy dát videa v HD Český, Roman Jirec, Marek Marcin, Offman Nguyen a Andov SVK, takže takhle jsou tedy výherci, nebo vlastně ti, co správně typli, protože já nevím, co mám dát, nemám prachy, nic nemám, co bych vám mohl dát, to je na tom nejhorší. A tohle byl takový další díl, takže takhle. Liga se nám teda zatím dobře vyvíjí. Já vám teda děkuji za shrnutí tohoto dílu. Tentokrát to byl docela další díl, takže se mějte. Děkuji vám za shrnutí, mějte se a u příštího dílu. Zdarec.